Tak dámy a pánové, dovolil jsem si normálně odjet na dovolenou. Možná poznáte kde? Někteří, možná ne. Takže tak. A ještě šmíru u souseda. Jeda. Takže jsem si normálně dokovolil odjet na dovolenou. Takže pár záběrů z dovolené vám dám a uvidíte. Tak, takový máme tady výhled na balkoně. Nesmí chybět paníček. A jezdí nám tam koníčci. Honi, jak se ti to líbí tady? Tak. Počkáš, projede auto. A jede. Jede. My jsme je viděli. Že jo, no. Tak. To je výhled z druhé strany, tady máme Aleska a její muž, míš mu mínek. Čo mladší? Já mám ráda růžovou. Růžovou. A je na něm hračka. Mamačka. Klasický náš bordel. Tam bordel. Řekni tam bordel. Sprcháč. Ale nevím. Jo, my přijdem. Nevím, na co všechno tady tohle je. Tohle a tohle. Vůbec nevím. Dveře. Vám ukázat jim, jo? Honesko. No, tenhle je náš pokoj. Tohle taky nehle, co se používá. Znáš smršťovačky? Já si myslím, že se používá na smršťovačky. Tady toto máme na umývání, že jo? Zrcadlo. Jaké dveře? Jaké dveře? Představíme dědu. Představíme dědu? Děda už jel? Děda už jel na oběd? Na večeru? Můžeme natáčet večeři. Děda už jel na večeři. Takže tak. Tak, tady dveře. My jsme ještě klasicky. Co máme na večeři? Stolečku prostří se. Máme takové chody. Vám natočím večeře. Oni už šli, Vanesko. Oni už šli, jo. Máme ještě jedny dveře, ano, Vanesko. No, takže budeme kartu a jdem. Jo? Ty papuče si umíte. Když tam chceš žít, opláchni se. Tak si opláchni, Lucko. Já se jenom vyfénuji. Vyfénuji se, no. Tak se jdeme krásné topánky. Kde máš krásné topánky? Jo. Jo? Ty se suší, že? Aby to nebylo mokré, že? Mám potom mokrý tričko. Jo, dobře. Už vím, na co to funguje teda. Já si myslím, že to je na smršťovačky. A proč to otáčíš? Zubní kartáček tam dáš. Zubní kartáček tam dáš, aha. Tam se dává. Jeden je na zubní kartáček, jeden je... Na vody? Na vyplachování. Na vyplachování, dobře. To je pro mě. To je pro mě. Tak, tam ještě tady máme klima, teplo. To. Nemám to, že prý mu zapínout. Oblec se, Vanesko, takhle nemůžeš? Zapomněla se z oblec v kalhotkách. Jo. Ano. Jo, počkat, kartu. Jo. Moju. Moju máš? Tak, jdeme na večeři. A vám natočím ještě snídaní a svačinu a oběd. Pojdeme výtahem? Máš k ní nahoru. Nahoru, že jo? Dolu. Jdeme dolu. Všechny tři dolu, jako rebelové. Ne. Jako rebelové. Jdi. Hop. Kartu, myslíš. Co to tam je? Koš. Jo? A víš, co znamená? Ne. Víš? Co tady toto? Papír. Toto? A? Dobře. Taky!
Já jsem normálně. Jo, protože to jelo předtím nahoru asi, já jsem taky minulé to jezdila. Jdeme se tady číslo. Takže tady takhle vstupujeme. Tam je babička. Tam? Takže se zatím projdeme a podíváme, co tady mají. Jo? Mají večeři. Hostovačky. Zákusky. Máme nějaké. Co máme tady? Wow. Další. Polívečky. Polívečku si dáme. Tak, další regál. Sýry. Dívej, sýry. Co sýry? Salát si dáme taky. Pesta. Tatarák. Tatarák. Takže já si něco naberu. Chtěl jsem sýr, ale jdu do tataráku. Podíváme se, co tady mají, jo? Mají. Mají večeři. Hostovačky. Zákusky. Máme nějaké. Co máme tady? Wow. Další. Polívečky. Polívečku si dáme. Samé rajska. Hej. Takže jsem si dal tataráček. Úplně vynikající. Pane, jsou máš to dobré? Je to chutná ti to? Lucinko, chutná ti to? Co to máš, Luci? Jo, děkuji. Rýžu s kuřecím a s vepřovým. Kuřecím a vepřovým. Babičko, co máš takové zeleninové salátky, že? Můžeš vám to natočit? Ano, můžeš. Jo. Dědo, ty máš dietu? Dietu. Já mám tady ovoce. Ovoce. Pivíčko dostalo se. Má dneska má to, já nemám pití. Dáme ještě test chili. Položíme si to tady takhle, že uvidíte, jak nám to spadne. Je to, že můžu si něco můžu, ale rýže na sladko, to by měla mě radost. Jo. Taky budeme koštovat na závěr. Si dáme tuhle polívečku na poštování. Jenom jeden županeček. Malinký. Tak. Na večer.
jako bych nebyl já, kdybych do něčeho nenastral čili, že? Vždycky čili, čili, čili. Na sladko. Jo. Už vezmu si trošku rýže na sladko. To je rýže na sladko, malesko. To je... Pokoštuješ? Ode mě? No? Jo. Takhle? Jo, asi já to znám. Znáš to? Asi? Jo. Dáme tam trošku tohodle. Vezmeš si svůj? A bych doporučil ti vzít asi žličku, protože tady tohle už je delší dobu tady. Vidíš, to je zaschlená, to má, tak já to naberu. No mají tam to. Ještě? Tak, radši ne, takhle. Ne? Tak. Zavřu. A jdu papat. Tak. Máme si teplé zemíčky s jahodama. Si nebudeme dávat studené. Potřebuji dvě ruky. Vypadá, že tam je mák a pěna. A ovoce. Tak sladkého bych si dal víc, ale nejsou na to, mají tady slaný desert. Řekem. A ovoce jsem si nabral na pokoj. A jdu si udělat. Dobrý den, paní Arvečková. Co vy tady děláte? Kafe. To tady Suzy na číslečnou. Tak si běž. A jak to kafe vám poradil, kdo kde mají? To kafe vám poradil, kdo kde? Kdo vám to poradil? Kdo vám to poradil? Pardon. Takže jdeme si dát kávu. Pardon. Či tohle mě zajímalo, ňočky. Jo, ňočky. Chci si dát kávičku a pití. Jsem neměl nic na pití, ale chceme džus. No, oranž, apple, multivitamin, oranž. Máme si. Tak. Hrneček na kávičku. Tak. Hřičečka. Hřičky. Já chci jenom dva. Pro jistotu ke stolu.
Tak, co dědo, chutnalo? Chutnalo moc. Kluci? Babi? Samozřejmě, samozřejmě. Takže večeře dobrá. Já bych to bral jako spíš večeřu, oběd, snídaní dohromady. Chodově. Chodově u mě. Oběd, snídaně, snídaní bude snídat. Ne, jakože chodově, co jsem všechno snědl teď. Já nesnídám. Ale tentokrát půjdu na snídaní. Tady to byla večeře, já se tady krávě zapálím a uvidíte snídaní ještě oběd třeba. A svačinu mezi tím.